občas, někdy omylem se můžeš setkat s tím, že se řeší, mám svobodnou vůli, nemám svobodnou vůli, kde se to řeší tady, ne, v prostoru. Řeší se, mám svobodnou vůli, nemám svobodnou vůli a teď se tak jako pohráváš s tou myšlenkou a třeba ti může být dobře v tom, že nemáš, protože to děje všechno samo, nic nemusím, a nebo ti může být dobře v tom, že mám svobodnou vůli a teď na něco prostě narazíš, teď ti to nejde stvořit, takže no tak lepší, když víš jako alibismus, lepší, když řeknu, nemám svobodnou vůli, děje se to samo, se to naučím nějak přežívat a tak dále. Mám svobodnou vůli, nemám svobodnou vůli, jenomže kdyby nebyla vůle tohle řešit, no, tak to ani není, nikdo by to řešil. Tak by se to prostě neřešilo. Takže tam vždycky musí být vůle. Vždycky tam musí být vůle. Když se něco děje, tak tam vždycky musí být vůle, záměr. Jenom jestli to nazveš moje vůle, tvoje vůle, jeho vůle, boží vůle. Prostě se to všechno děje z jedné vůle. Takže si tak akorát tak můžeš říct, no tak jsem vůl, nejsem vůl, jsem vůl nebo nejsem vůl. Tak si prostě sedni a řekni si, mám dost tyhle prachu, aby jsem si mohl dovolit. Žiju v tak absolutní hojnosti, že to fakt teče prostě, že se můžu postarat o sebe, o všechny svý touhy a o všechny kolem a o všechno, co by jsem si tady přál vidět, zažít, zrealizovat. Žiju v takové hojnosti. Dovoluju si takovou hojnost, že můžu tady řešit takovýhle kraviny. Co? Ne? No tak jsem vůl. Tak to poznáš, tak jsem vůl prostě. No, že si volíš bej ten vůl, který se pastí a sebe przní v nějakých myšlenkových konceptech. Proč to a to nejde? Prostě si vytvoříš tady ten koncept. Tak asi nemám svobodnou vůli. Děj se to samo. Samo děj. Nic neřeš prostě. Dovol si být vším. Ať to teče. Protože když ty jsi vším, tak je jasný, že všude, kam se podíváš, je jenom hojnost a dobré bytí. A všichni jsou zdraví, spokojení a šťastní. Protože to je tvoje vůle. Tak nebuď vůl.